Česká republika ocenila odvahu řeckých hasičů. V Megaře nedaleko Athény jim čeští kolegové a velvyslanec předali auta, techniku a další vybavení v hodnotě 5 milionů korun. Dar zaplatilo České ministerstvo zahraničí. A víc řekne náš spolupracovník Tomas Kulidakis. Dobré odpoledne. Tomasi, za co přesně dostali řečtí hasiči ony dary a proč právě v Megaře? Dobrý den. V loni v létě v červenci proběhly dva velké požáry v okolí Athén. Jeden byl na východě, tam bylo přes 100 mrtvých a druhý na západě, to znamená v turistické oblasti, kde se v té době nacházelo i na 100 českých turistů, ale v okolí Megary a právě v té oblasti na Korinské šíji nedošlo k žádným ztrátám na životě. Naši turisté měli maximálně někteří problémy, když se nadýchali kouřem, takže právě za to hrdinství byly oceněni řeší hasiči tímto darem ve výši 5 milionů neboli 200 tisíc korun. Jak mi potvrdilo české velvyslanectví, tak ta iniciativa vyšla z české strany okamžitě po požárech. Následně tedy se museli samozřejmě vysoutěžit ty dva automobily a také materiálně a technické vybavení. A podle tedy zástupce ředitelství generálního českých hasičů, přitom přímo odpovídá požadavkům řeckých hasičů, to znamená, že hasiči přímo řekli, co by potřebovali, a to také dostali tedy darem od České republiky. Já jsem na místě měl možnost mluvit také s běžnými tedy členy hasičského sboru místního, kteří právě se účastnili i v zásahu v okolí Megary a Kinéty, a ti mi řekli, že právě tento dar, který jim Česká republika poskytla, je velmi důležitý a velmi si ho váží, protože v období krize v Řecku tedy byly nejenom seškrtány platy hasičům, ale také byly seškrtány peníze právě na materiální vybavení. A podle českého velvyslance Jana Bondyho právě tento dar České republiky řeckým hasičům přispěje k tomu, aby i naši turisté, kteří každý rok jezdí do Řecka na 500 000, se mohli cítit v zemi bezpečně, protože budou právě místní hasiči se moderním vybavením chránit.